mu to dojde až za měsíc. Květoř! Květoř! Mlíko! Ten celek, co? Mléčný efekt! Je to kombinace akrobacie, tance, loutek a sportovních výkonů v originálním pojetí nového cirkusu. Říká o svém kultovním představení La Putica a jedním dechem dodává, že nahlíží na atmosféru české putiky skelným pohledem střízlivého pulitru. Jo, je to představení, který lidi stále rádi vidějí, tak je to pozitivní, usměvavý, tyjo, je to o pivní české kultuře, která je všude napříč republikou. Je to zábavný, barevný, lehký, jako odlehčený, myslím. Takže i my s tímhletím jezdíme často na místa, kde jsme třeba nikdy ještě předtím nebyli, že to je takový iniciační projekt, no, pro diváky. Cirkus La Putica byl na Poláčkově letě poprvé beznadějně vyprodaná a jako mezi prvními z celého festivalu byla obě představení. 75 minut hotspotské fantazie, kde přestávají platit fyzikální zákony a kde se hosté téhle putiky stávají svědky nečekaných akrobatických, hudebních i pohybových jevů. Pokud to člověka jako natchne nějak, tak je dobrý sledovat celý ten repertoár a třeba právě si vypravit na nějaký jiný kousek, který jako akrobaticky se ty lidi dostali na evropskou špičku. Tohle akrobaticky už je fakt jako začátečnický představení. La Putiku režíroval Rosťan Novák a duo Scooter. Muziku dělali Vojta Dyk, Jakub Prachař a Jan Maxián. Kromě Rychnova jí za uplynulých 10 let viděli diváci v Sydney, Šanghaji nebo Sarajevu.